Co říkáte té nekonstruktivitě, kterou tady vám vytýká Jakub Michálek? Já se k tomu rád vyjádřím. Nicméně, já bych tady zopakoval jednu větu, která mě úplně vyděsila, kterou tady pan předseda Michálek řekl, pokud se týká pana Babiše, že jeho trestní stíhání je pravděpodobně oprávněné. Pane kolego, jak to víte? Jak vy to můžete vědět? Já to můžu vědět tak, vy jste byl protože ve spise v České republice a žádný důkaz jste tam nenašel, protože kdybyste ho našel, tak by dávno ten důkaz byl venku. Celé je to vymyšlená, zkonstruovaná záležitost s cílem poškodit pana Babiše a hnutí. A ten státní zástupce řekl policii, nemáte důkazy, tak je doložte. Pokud je nedoložíte, tak zastavím trestní stíhání všech lidí. Protože celé je to umělé, vymyšlená fraška s cílem poškodit hnutí ANO a pana Babiše. A naštěstí ti lidi, ti normální lidi, kteří to pozorují, tak nejsou hloupí. Víte? A teď k tomu nominačnímu zákonu. Ne, ano, pane Faltýnku, já chápu, že vy jste... Neskákejte mě do řeči, já odpovídám. No dobře, tak jo? Já se potom vyjádřím k tomu. K vašim zákonu, pane kolego, kdybyste se v té sněmovně chovali normálně, nebyli arrogantní, povýšení, teď se podívejte, jak se chováte na organizačním výboru. Vy dneska nemáte spojence v té sněmovně, pane kolego. Vy jste v naprosté izolaci a vy neprosadíte vůbec nic. A to nehovořím o tom, jestli ty vaše návrhy těch zákonů jsou kvalitní nebo ne. Takže nejde o kvalitu, pane předsedo. Takže nejde o kvalitu těch návrhů. Když chci něco prosadit, ano? Potřebuji mít shodu většiny. A panu Michálkovi se shoda většiny nemůže podařit. Protože se nemůže podařit. No nemůže podařit kvůli tomu, že kritizujeme hnutí prostě ANO. Nekritizuji, vůbec ne. Takže panu Babišovi se to nelíbí, já chápu, že vyhájíte jeho názory. Ale chovejte se, chovejte se normálně a slušně. A když něco chcete, tak přijďte slušně požádat o nějakou konstruktivní debatu. A neříkejte věty typu, že trestní stíhání pana Babiše je podle vás pravděpodobně oprávněné. Kde k tomu berete vůbec odvahu k takovým řečem? Kde jste na tom byl? Zkuste se nad tím zamyslet. Kolik vám roku? Kolik vám roku, pane Michálku? Já se omlouvám, ať to nejsou otázky roku. Jaroslava Faltýnka. Děkuji. Ne, pane Faltýnku, já se omlouvám. Já se omlouvám, že se nechal unést, ale tohle jako přece není možný, aby tady takovej chlapec říkal tyto věci jako... Počkejte, on byl zvolen. Já to respektuju, poslance parlamentu České republiky. K nominačnímu zákonu. Ne, jenom vy jste položil otázku... Ale mě to naštalo, já se omlouvám, tak jsem emoční člověk. Prostě ujeli mě nervy, omlouvám se vám všem, přátelé, vytáčí mě to, protože říkáte nesmysly a lži a mě to vadí. Radši předkládejte zákony a prosaďte je v té sněmovně. Zatím jste neprosadili vůbec nic. A my jsme prosadili všechno, co jsme potřebovali pro naše lidi. Zvýšili jsme důchody. A tak dále. Jenom stručná reakce a pak se dostaneme k tomu nominačnímu zákonu. Pane Faltýnku, v České republice máme trestní řád a trestní řád stanoví způsob, jakým se stíhají podezřelí z trestných činů. Je tam policejní orgán, je tam státní zástupce a státní zástupce stížnost pana Babiše na trestní stíhání zamítl. Takže z toho důvodu já neskákejte mi do řeči. Ale říkáte nesmysly. Neskákejte mi do řeči. Není to žádná pravda. Neskákejte mi do řeči, prosím vás. Pane Faltýnku, vy mi pořád skáčete do řeči, policii, já jsem vás nechal důkazy, domluvit, protože žádné důkazy tam nejsou. A nyní k té aroganci, takže pan Babiš, který nám říká kluci, který se na nás utrhuje v poslanecké sněmovně, tak opravdu my nejsme arrogantní. My hlasujeme pro všechny zákony, které jsou konstruktivní a ten důvod, proč nám neprochází zákony, je, že vy hlasujete proti vašemu volebnímu programu. Vy tam máte kumulace funkcí, vy tam blokujete registr smluv ČEZu, takže vy nejste žádné protikorupční hnutí. Ne. Nejste, ano. Pane kolego, nejste žádné protikorupční hnutí. Je to o prioritách. Promiňte, tady je vidět, že se Piráti a hnutí ANO rozhodně neshodne.